Takhle jsem natočil tenhle záběr. Začal jsem s pokojovým světlem, který vypadalo naprosto příšerně. Proto jsem ho vypnul a místo něj použil jako hlavní světlo Nonlight Forza se softboxem. Druhý světlo jako backlight jsem použil LED trubici taky od Nonlightu, abych si zvýraznil tuhle stranu tváře. A na závěr jsem použil nějaký barevný světlo vzadu na stěnu, abych tomu celému dodal ještě lepší atmosféru. A